Dobrý den, dámy a pánové. Mám tu radost ve Women's Talks přivítat Kristýnu Dolejšovou. Ahoj. Ahoj. Jsem ráda, že jsi přišla. Děkuji za pozvání. Kdo je Kristýna Dolejšová? Jak by ses teď v tuhle chvíli popsala? Jak bych se teď popsala? Jak se vnímáš sebe? Kristýna Dolejšová je člověk teď momentálně trochu tápající, co se životem, ale moc spokojený člověk s tím, jak se teď cítím, co dělám, jaká jsem hodnotově. Hluboká definice. Asi jsem prostě, já se asi definuji tím, že jsem člověk. Já v tom vidím tak nějak asi všechno. I to, že jsem třeba někdy, že se třeba nechovám úplně ideálně, nebo že dělám chyby, ale zároveň jsem prostě nadšená ze spousty věcí a snažím se růst jako člověk, nějak se posouvat, vzdělat, pracovat na sobě, milovat. Prostě člověk. Řekla bys o sobě, že jsi vášnivá? Jo, určitě. Určitě jo. A asi bych řekla, že to tak je, protože neumím dělat něco jenom na půl. Když už něco dělám, tak to dělám vždycky na 150%. A musím se právě pro věci hodně nadchnout a cítit tu vášeň pro něco. A taky to třeba spojený s takovýma věcma, jako je jídlo, tanec, takový nějaký jako věci, které jsou s tím jako hodně spojený s tou energií. Takže myslím si, že jo. Nebo když se naštvu, tak mi by taky hodně vášnivá. A byla jsi taková vždycky? Měla jsi to jako... Musela jsi zhledat cestu k tomu, být sama sebou a umět to projevovat, ten svůj oheň, tu svoji vášeň? A nebo jsi v tom byla uvolněná jako od jak živa? No určitě jsem to musela hledat. Taky bylo v mém životě období, kdy jsem si nebyla jistá, jestli si můžu dovolit se chovat určitým způsobem, jestli se to hodí, jestli se ze mě třeba nestává hysterka nebo tak, ale já jsem blíženec a u mě se hodně často perou fakt dvě osobnosti a já mám pocit, že mám v sobě hodně tý vášnivý, která je právě takhle jako akční, ale zároveň mám v sobě takovou tu klidnou část, která dokáže prostě několik hodin jenom poslouchat a jako vnímat a být taková klidná, takže já jsem se spíš musela učit akceptovat to, že se vždycky jako přizpůsobím nebo že jsem nějaká v určitou chvíli, protože já jsem dřív dělala to, že jsem se přizpůsobovala tomu okolí a často to bylo naopak, že ve chvíli, kdy jsem chtěla být vášnivá a třeba fakt jít zatancovat si nebo to, tak jsem se styděla a byla jsem taková jako upejpavá. A pak ve chvíli, kdy jsem zase měla spíš mlčet nebo naslouchat, tak jsem se chtěla hádat a byla jsem taková jako to. Takže teď už jsem si spíš našla takovej balanc, že respektuju to, jak se cítím a podle toho se chovám. A kdy nastal ten zlom, kdy jsi to začala dovolit? Jako bylo nějaký spouštěč? Asi si nemyslím. Nebo to tak šlo jako postupně, jak jsi dozrávala, tak vlastně si objevovala tady tu svoji část? Asi s věkem, no. Asi s věkem. Já jsem jako malá měla hodně tendence se vztekat, nafukovala jsem byla jaký to dítě s těma velkýma tvářema vzteklý. Byla jsem náladová hodně, taková jako vznětlivá a potom jsem zase měla období, kdy jsem byla hodně uzavřená, nechtěla jsem nic dílet, s nikým si jako otevírat se lidem, ale myslím si, že s věkem jsem tak nějak postupně si jako uvědomila, že oboje je důležitý v nějakém mém bytí, že nemůžu být pořád jenom jako, že je všechno v pohodě, ale zase se nemůžu pořád jenom jako nechat unášet třeba hněvem nebo nějakým svým jako vztekem. To je asi taková ta dynamika života. Jo, nebo takový to, že prostě jako furt to jde nahoru, ale je tam ta sinusoida, kdy jako rosteme, tvoříme, jsme tak jako ven. Jo. A pak vlastně se potřebujeme stáhnout, aby jsme načerpali tu sílu a jako tak si prohrabali vnitřně, kam jsme se posunuli. Jo. To vítám, chlup. Kam jsme se posunuli vlastně. Že to je takový to, nebo to mě hodně pomohlo vlastně přijmout, že jako je furt rostu, ale jsou tam tady ty, tady tvořím, že ty jsi asi taky tvořivý člověk, co tak vnímám, že tady vlastně tvoříme, dáváme se ven jako a pak to zase jako přirozeně klesne a tak nějak jako
Že každé to nahoře nás změní a co s tím dál a načerpat tu inspiraci a vlastně. Pro mě třeba zajímavý, já moc ráda pozoruju lidi. Já bych dokázala třeba sedět na letišti několik hodin, si prostě koukat na ty lidi a nebo představovat si ty jejich příběhy, kam asi letí, jak dlouho a tak dále, nebo jak se vítají, tam jsou a tam vidím příběhy v tom. A tím, jak pozoruju lidi, tak třeba často se mi stává, že potkám někoho, z koho vyzařuje klid, úplně jako ten člověk je vyrovnaný a i tak třeba v klidu mluví a působí tak jako v míru. A já to obdivuju a říkám si, taková bych chtěla být. A pak třeba potkám někoho úplně jiného a to zase je třeba holka, která jako je vtipná, jako mluví nahlas, je taková extrovertní a je vlastně jako zábavná a úplně cítím z ní tu energii a já to taky obdivuju. A říkám si, taková bych taky chtěla být. Ale asi možná to je právě proto, že si myslím, že jak to mám v sobě od každého trochu, takže tak prostě postupem, jak říkáš, jako jak se tak jako otvíráš svět, tak ty poznáváš sama sebe, no hodně. Možná si i dovolujeme čím dál tím víc potom být sami sebou, nebo tak, jak to v tu chvíli. Nebo si myslím, že vlastně, když trošku se staneš nějak jako veřejně známou osobou, tak taky ten prvotní je, že čekáš tu vlnu jako kritiky nebo nějaký odezvy nebo i pochvaly, nebo jaký to bude vlastně, jak ty lidi na tebe budou reagovat. A když si na to potom časem zvykneš, tak vlastně čím dál tím víc možná se přestáváš kontrolovat a jsi sama sebou. Nebo tak to je jenom jako moje zkušenost, že vlastně z začátku jsem byla tak jako ve stresu z toho, až to někdo uvidí, ale ani jsem jako nečekala dopad velký. Ale třeba i moje rodina, že mě uvidí jako někde na YouTube. Kdybys uměla zpívat, zpívala bys radši před publikem, který neznáš, nebo před svou rodinou? Hele, teď už mi je to jedno. A tak tam se většinou pozná lidí, kdy jako to jak ze začátku to bylo horší před mojí rodinou, že to bylo jednodušší před cizíma. A teď už to zase se mi líbí, když tam mám jakože se to tak mění. Ale to je právě to, co jako myslím, že že čím větší množství lidí tě nějak pozná, tím pro mě je jednodušší být sama sebou. Já nevím, jestli je to nějaký paradox. To je docela zajímavý. Já si myslím, že to možná přijde i s věkem, protože přece jenom třeba, když jsme byli mladší, tak jsme víc řešili tu krásu a to, jak na nás koukají ostatní a jestli zapadneme, jestli jsme in a tak. A vlastně tam takový, ty priority jsou trošku jiné, než když je ti třeba 30, to už máš děti a tak, že tam už prostě už to třeba není ani čas nad tím jako přemýšlet, jestli seš sama sebou, prostě seš a nemyslíš na to, což je asi ta nejlepší fáze. Ale třeba tady to, jak jsi teď říkala, když si člověk třeba stane trošku víc veřejně známý, tak já to mám možná trochu naopak. Já jsem byla myslím si, že jsem působila mnohem víc přirozeně úplně na začátku, kdy mě jako nikdo neznal, protože jsem to jako neřešila moc. Prostě jsem si mohla dělat srandu, třeba blbej nějaký vtip, nepovedený, nebo byla jsem taková jako víc jako asi suverénní, nebo jak to mám říct, ale teď čím víc lidí mě zná, tím větší jsem vystavená kritice a už nad tím víc přemýšlím, protože cítím zodpovědnost za ty lidi, kteří mě sledují, abych jim třeba nepředala nějakou myšlenku, kterou bych myslela jinak, než ji pochopí. Záleží mi prostě na tom, abych předala něco hodnotného a vím, že třeba i když si teď tu samou srandu udělám dneska, co jsem si udělala třeba před rokem, tak před rokem by mi třeba přišla jenom jedna zpráva, jako že je to trapný, ale dneska mi přijde třeba 20, jo, a to už je takový, že člověk si tak říká, už se tím jako víc přemýšlím vlastně paradoxně, jako mám to asi naopak, než ty. Aha. Já mám pocit, jako, že když přišla ta první vlna nějaký kritiky. A přišla, jo? No, po asi druhém videu nebo třetím. Ale spíš jako technicky to kritizovali pak i mě a to trochu. Ale já jsem to nějak jako přijala, tak nějak jsem jim poslala, ať jim dobře, jako těm lidem a oni už se nikdy nevrátili. Jo. Od té doby jako mě vlastně od 3. videa nebo 4. tam nemám vlastně žádnou negativní a vůbec jako nevím, čím to je, ale prostě si to tak jako vyselektovalo, že se fakt dívají jenom lidi, kteří se opravdu dívat chtějí. To je skvělý. Že jako sem nezabrousí nikdo, kdo by měl potřebu na tom hledat něco, co se mu nelíbí. To je skvělý. Tak je to taky příjemný, no. A na těch livekách to vnímám, že vlastně jsem víc sama sebou, že mi jako víc jedno, jestli se to někomu líbí nebo ne.
No ale to je pravda, já třeba když si to mám připravit, nebo třeba vím, že natočím něco na Instagram, nebo nám nějaký příspěvek, nebo článek, tak je pravda, že jak nad tím přemýšlím a možno si to jako zrekapitulovat, tak o to víc jsem taková jako svázanější, jako můžu tam psat tohle, tady to vadí, nevadí, ale třeba na tom liveku, co jsme měli, když tam je vlastně ten dav těch lidí, tak jako neřešila jsem to vůbec, prostě jsem to tak jako vždycky řekla, jak to bylo, i když to třeba nebylo úplně, pak to čemu bylo třeba vtipný, že jo, i směšný a tak, ale je pravda, že před těm lidma to pro mě bylo jednodušší být víc sama sebou. A mě to teda vyhovuje. I to vlastně si v sobě usadit, že to dělám z nějakého důvodu, se s nějakým záměrem a prostě ať zůstane ten, komu se to líbí a ať odejde ten, komu se to nelíbí. To. Protože pak jako já začnu oklešťovat vlastně tu myšlenku a celý ten záměr, abych uspokojila všechny a to prostě nejde. Jasně. Tak to bylo takový zajímavý to sdílet. A jaký máš teď sny a cíle? Já bych chtěla napsat ještě jednu knížku, kterou mám zatím dlouho v hlavě. Pár mých nejbližších přátel v mém okolí mě stále přesvědčí, jak už si k tomu konečně sednu a dám to dohromady. A chtěla bych ji určitě napsat, ale pořád si to v hlavě tak teda řeším. Sny a cíle. Já teď asi, jak jsem říkala na začátku, že jsem v takové zmatené fázi, tak já teď hodně v sobě řeším to, že já vlastně jako díky tomu projektu, na kterém pracuji už 2 roky, tak jsem hodně online. A mě to už jako vyčerpává, když to tak řeknu, protože já vlastně se snažím skrz ten projekt učit lidi, že být tak často online není úplně jako zdravý a tak dále, ale sama kvůli té práci už na tom trávím třeba 10 hodin denně. A jako fakt na tom pracuju, jakože na tom telefonu a jsou to jako e-maily, jsou to posty, jsou to články, je to pořád něco. A já bych se z toho online světa chtěla trošku posunout do toho offline, nějak to vybalancovat a dělat třeba víc osobní setkání, nějaký workshopy, semináře, klidně třeba nějaký live talky, něco podobného. Hodně mě teda inspirovala i ty teď, co jsem zažila, to bylo prostě strašně moc krásný. A být těm lidem blíž a nevidět jenom ty čísla, kterými tam lajkujou fotku nebo jako nabíhají jako sledující, ale vidět ty lidi, vidět ty tváře, protože já když třeba nasdílím nějaký příspěvek a já tam můžu mít třeba 10 000 lajků a 150 komentářů, tak samozřejmě je to příjemný, že vidím, že těm lidem to něco dává, že tam reagujou. Ale já potom mám třeba přednášku a stačí, aby za mnou přišel jeden jediný člověk a do očí mi řekl, že mi děkuje, protože mu to dalo to a obejme mě a já jsem z toho úplně hotová na další 2 dny a mnohem víc mě to nabíjí energii samozřejmě, protože to je ten osobní kontakt. Takže bych asi teď můj další cíl je ten projekt využít teď tu komunitu a tu sílu, jakou to má pro to, aby to teda už mělo dopad na lidi tváří v tvář, aby jsme se potkávali víc. No tam i ta energetická výměna, no, že prostě máš hned tu zpětnou vazbu opravdu jako mnohem silnější. Je to tak, protože já si v podstatě pořád píšu jako s nějakým profilem v podstatě, jo, jakože já vím, že na druhé straně je člověk, ale já ten kontakt s tou osobou nemám, já nevidím, jako kolikrát třeba pomáhám lidem, který možná v životě nepotkám, nebo si s nima píšu, nebo bych je nepoznala v davu a to mě jako samozřejmě pomůžu ráda, ale mnohem radši bych věděla, kdyby ten člověk za mnou jako přišel a řekl, viděli jsme se před rokem a víš, já měla sen napsat taky knížku a tady je a pro mě to bylo asi mnohem jako hodnotnější, mít jako fakt dopad na ty lidi, na to, aby byli šťastnější. Takže to je takový můj další asi sen a cíl. No. A vnímáš se jako coach třeba? Ne, to vůbec. Já vlastně, to je takový zvláštní, protože já jsem přesně ten typ, který, když se někdo zeptá, co jako vlastně dělám, tak já mám nabitý diář od rána do večera. Pořád jsem ve stresu a v práci, ale jako co já vlastně dělám, to je strašně těžký definovat, jo. A já mám potom právě pocit, že jako neumím nic, co bych mohla těm lidem teda předat. Vždycky nad tím přemýšlím, protože takových lidí je spoustu, že jo, který mají pocit, že nic neumí, nebo třeba nemají vystudovaný nějaký obor, nebo mají, ale chtěli dělat něco jiného, jsou z toho zmatený. Já si říkám, já bych chtěla najít něco, v čem jsem teda dobrá, nějaký moje přirozený kvality, ne vystudovaný, ale jako přirozený kvality, jestli je to povídání si s lidma, naslouchání, humor, psaní, nevím, něco takového. A ty kvality dát dohromady a být schopná díky nim pomoct dalším lidem.
ale nenazvala bych se nikdy koučem, protože pro mě v mý hlavě kouč je člověk, který na to má právě nějaký certifikát. Je to člověk, který má asi svůj život docela dobře už srovnaný, proto může pomáhat dalším, což já si nemyslím, že mám. Abych třeba nemohla nikomu radit ve vztazích a takovéhle věci. Takže jako určitě jsem považuji za kouče, to ne. Ale spíš lidi mi říkají, že jsem typ člověka, který pokládá jako správné otázky a oni si to ty lidi potom vyřeší už sami. Oni se na nima zamyslí, odpoví si na ně a už odchází s tím, že ví, co mají dělat. Koučování, jo. Ale jo. To je plná podstata. Okay. Koučování je vlastně pokládání otázek ve správný moment, správnou formou. Tak, aby si na to člověk odpověděl sám a vlastně to. Takže jako, protože třeba ty přirozené kvality asi nějaký máš. No ale já bych se třeba bála, že kdybych chtěla pracovat, kdybych to chtěla zprofesionalizovat, tak bych si na to musela udělat nějakou certifikaci nebo musela bych mít něco, čím bych těm lidem dokázala, že opravdu jsem schopná jim třeba pomoct a poradit. Ale já se moc bojím toho, že kdybych se to začala učit, tak tím jako zabiju to, co už mám někde přirozeně daný. To je jako když někdo je nadaný v kreslení a začne kreslit a přijde učitelka a řekne, jako moc ti to nejde, musíš to dělat tak, protože tady jsou ty pravidla a ten člověk najednou ztratí tu chuť to dělat a přestane ho to bavit. Většinou se k tomu potom vrací až třeba v dospělosti a pak je úspěšný umělec třeba. Jo. A tady toho bych se bála, že bych nad tím jakoby už moc přemýšlela. Ale dokud máš odvahu vlastně tvořit bez toho certifikátu, tak jako... Zatím jsem ho jako nikdy nepotřebovala, no, ale jako určitě nejsem žádný jako profík, jenom prostě mě baví povídat si s lidma. A si tím živit. A co v osobní rovině? Máš sny? V osobní rovině? Že jsi odstěhovala do Brna teďkon. Odstěhovala jsem se do Brna. Jaký mám sny? Tak mi řekni třeba, proč jsi se odstěhovala do Brna. Já jsem se odstěhovala do Brna, protože mě úplně nevyhovoval životní styl v Praze, protože na mě byl moc hektický. Měla jsem pocit, že když se třeba s někým chci sejít na kafe, tak ten člověk má čas až za 3 roky a 5 měsíců, protože furt všichni jako spěchají. Určitě to taky v tom hrálo roli finance, protože pro single osobu jako v Praze žít není vůbec jednoduchý, co se týče jako cen a tak dále. A chtěla jsem, asi jsem nějaký pocit, že potřebuji jako refresh, že bych chtěla začít jako znova. A moc jsem toužila mít svoje zázemí. Mám teď byt, který mám jako v nájmu, ale vím, že tam nemám žádný spolubydlící, že tam jsem jenom já, že tam mám svůj pořádek i bordel a všechno je tam prostě tak, jak já si jako přeju. A to jsem měla jako velký sen, protože já jsem žila 5 let v té Austrálii a tam jsem pořád jenom šerovala a sdílela to. Já jsem měla třeba 6 spolubydlících najednou a to je strašně. Já jsem z toho byla moc unavená, takže jsem si přála mít něco takhle svýho. Takže to je pro mě skvělý, že dřív já jsem vlastně žila v kufru, jsem vždycky říkala, že jsem hodně cestovala a teď mám svou pračku třeba a svůj skříň, je to skvělý, že já tam třeba měsíc nemusím být, ale mám se kam vrátit a vím, že to tam je přesně tak, jak jsem odešla a to je skvělý. Takže to taky určitě bylo velký pro mě, že jsem chtěla mít to svoje. No. Takže si splníš vlastně ty své sny osobní, jako, který nesouvisí s prací nebo s projektem. Určitě. Mě se lidi často ptají na to, jestli už jako třeba nechci rodinu a děti, protože je mi 28. A já na to jako říkám, že to není ale jako cíl, nebo to je jako přání. Jako já si samozřejmě přeju mít jednou manžela a rodinu, ale není to jako cíl, za kterým bych jako si šla, tak a teď tady seznámka, najdu chlapa, bez citů, vezmu si ho, protože už bych měla a děti, protože mi ujíždí vlak, tohle já bych v životě jako nedokázala, takže určitě si přeju mít jednou rodinu, ale nejsem na to nějak jako upnutá, nebo že bych na to spěchala, věřím tomu, že to přijde ve správný čas a když to nepřijde, tak to pokorně přijmu, že třeba mi to není souzený, ale musím odolávat tomu tlaku ze strany lidí, protože přece v mém věku už jsou všichni zadaný, nebo to. A takže tady v Čechách tomu musím hodně odolávat, kdy jsem jako pořád, jakože jsem jako trošku divná, že třeba nikoho nemám a tak, ale já si prostě radši asi počkám, no, než abych to tady jako máš to z ničeho. Máš to ve volnosti. Asi jo. Ale máš nějaký jako představu svýho
Určitě, Jo. určitě. Mám představu, mám velmi detailní představu. Mám představu svého budoucího muže, mám představu svého budoucího života a domu, kde budeme žít a jako tady ty detaily, to mám všechno samozřejmě vymyšlený, ale nechci na tom lpět, protože třeba přijde něco lepšího ještě než tohle. Já si myslím, že to je docela důležitý sdílet, že to je jako docela vyzrálej pohled na celou tu věc, protože většinou, když tlačíš, tak to nedopadne úplně dobře. Je to tak. To znám. A teďko nedávno jsem na tím právě taky znova přemýšlela, že jsem cítila ten tlak a tak jsem si říkala, tak bych asi teda měla něco dělat, jo? Měla bych si najít ten normální vztah, jak mi vždycky všichni říkají. A já jsem potom narazila na citát od Buddhy, kde bylo napsáno, je to v angličtině v hlavě, ale v překladu věci, které se mají skutečně stát, nikdy nemusíš tlačit silou. A to na mě vyskočilo někde už jakože v knížce nebo kde hnedka jsem si to tam vyfotila. Říkám si, jo, to je přesně jako děkuju, že to zase mi to jako připomíná, že to je pravda, že vlastně nemá cenu jako silou tlačit něco, když to tam třeba není nebo když to nejde, no. Děkuju za sdílení, protože je v tom velká pravda. A já třeba si ji musím pořád připomínat. Protože někdy to tak moc chceme a tak se jako snažíme a víte, to jsou to právě ty vztahy, že jo. Ta láska, ta pozornost a tady ty věci, a my tak jako moc chceme, že vlastně děláme úplně pravý opak a spíš to od sebe odháníme. A mě takhle je mnohem líp, já jsem totiž dřív na tom taky hodně lpěla a cítila jsem, že až ve chvíli, kdy jsem se o tom bavila na tom liveku, že jo. Na to, že věřím v tu lásku nebo v to něco, co vlastně, že když já jako uvěřím, že to bude prostě dobrý, tak tím, jak to jako nechám jako bejt, tak ono se to pak se to jako vydechne všechno a začnou se dít ty věci, které se fakt stát mají. Jakmile se furt snažím to všema těma, jak ty loutky si s tím pohrávat a prostě to jako dirigovat a řídit, tak většinou to nikdy jako nedopadne. Tak v tom je velká ale důvěra. V to, že to všechno dopadne dobře. Určitě, no. Ta víra, no. No, ta víra. Ta víra. Tak tam s vírou jsme skončili na liveku. No. A skončíme s ní tady. Já jsem tím pak hodně přemýšlela, no, to liveku bylo super. To mi hodně dalo, možná mi to dalo víc než všem lidem, co tam přišli podívat, protože já jsem pak odcházela úplně jako nadšená. To jsem ráda. Jo, ono, to jsou takové otázky, které mají vlastně v nás vybudit trošku nějaké jako zamyšlení se a challengeovat takovou tu pravdu, kterou si myslíme, že už máme. Ale já si myslím, že to je jako nekonečný příběh, to hledání té pravdy. Je to tak. A že vždycky, když si na chvilku myslím, že už vím, tak přijde někdo, kdo mi ukáže, hele, není to nakonec takhle, jinak? No, takže si myslím, že to je fajn o takových věcech se bavit. Děkuji ti moc, že jsi přišla. Děkuji ti za sdílení. Děkuji. To už to taky uteklo. Uteklo to rychle, no. Ještě si s tebou povídat. Tak ještě něco určitě natočíme. To bylo fakt rychlý. Utíká to rychle, no. Tak děkuji, že jsi přišla, děkuji za sdílení a si myslím, že se ještě uvidíme, že ještě něco spolu vytvoříme. Děkuji. Mějte se hezky.